přihrávky, no. No když se nenabízíš, tak jak ti to mám přihrát, dobře? Ty máš co říkat, Kuzma. Ahoj, tady Patricio a mám tady před sebou Kuzmu a Dana Holcera a budeme hodnotit to, tak jsem zvědav, co mi dají, jak mě mají rádi. Ahoj, budeme se snažit být objektivní, takže jdeme na to? Pojďme na to. Chtěl být vždycky toho neútočník. Levé křídlo a... Tam je obsazeno, kamo. Takže CB, centro back. SO? No, SO, SO střední obránce. A jo, jako budem český, jo. Český nebo? V středí obránce. Okay. A. SO? Noha. A... Máš stejný obě levé, ne? No, to jo. Ne, mě právě. Levák to vím. Rychlost? Co si myslíš, že ty, jak jsi si rychlý? Až je tak ten průnik s tím Libercem. Tak natáhnu krok, mi nemůže nikdo chytnout. Takhle to, je to tak? Takhle to i dopadlo, ale. To jo, no. No, tak já nevím, kolik dáme. 99 je nejvíc, tak... 75? No. Co? 79. Takže jak jsem přebyl Salaha, protože já jezdím, to víš. Tak jo, 90. Tak 81. Dobře, dobře. 90, dá. 90, ne, 81. 81, ne, 90, ne. To nepřehání. Tady napíš Zio Kong. Můžeme napsat přes dívku nebo? Jo? Napíš Zio, Zio Kong. Zio Kong. A načestli mu opičku tam. Tom to neumím. O, děkuju. OK, střelba. Já jsem tě ještě neviděl vystřelit, takže já nevím ani. 45. Když jsi mě viděl, tak jsem tu přestřelil možná síť. No ochranou. To je fakt, no to tam jde do ochozu. No. Dáme 50. To 50. To, no. To pak zkontroluji podle FIFA, že si tam mám. Přihrávky? No. No když se nenabízíš, tak jak ti to mám přihrát, dobře? Ty máš co říkat, Kuzma. Tak víš co, přihrávky si řekni sám. Škoda, no, škoda, že není délka, protože já bych ti napsal 80 metrů, vždycky běžím takhle přes půlku tam. Super, dík. Tak dáme mu, nevím, dáme mu 70. 70, no. 70. Potřebujeme, tak, není tady levá, pravá, tak dej mu potřebujeme prodat, dej mu tam 70. No, potřebuji se prodat, ne. Technika. Že Zidanovka. Ale to je jeden moment, že no, Zidanovka byla. To je jeden celý sezóny, no. Jak hrajeme na ty dva dotyky. To ti docela jde, ale to můžeš ty nohy ty kotouli, nebo co mu jde? Blbouny. Blbouny. Nevím kolik. To je 75? 75 bych ne, 75, no. Zidanovka potom, kdo tam bude mít třeba ve FIFA 75, jestli tam bude třeba El Sharavi nebo tak, a ty tam budeš mít taky 75. Branění? Mají být. To budeš mít dohnat. No. Už si prošel přes země? Ani na tréninku. A ty? Asi se mi radši bojíš, že? Já ani nechodím. No, to je pravda, já utíkám na druhou stranu. My jsme mohli kolem té 90. No, já tam je masy, masy. Jsem obránce, tak mi to tam pojďte. Víte, že se potřebuji pro nás. Díky, kluci. Sílám, tak to bude ještě víc. Dej mu 98. Ne, to zase nemá. No? Tak to nemá ani ten, ale to nemá ani ten, co hraje tu třetí anglickou ligu, nebo co to je. Jo, ten, a jak se jmenuje? Čukluva, nebo... 98 možná bude mít, Láš, ty by možná měl 98. No, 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 93. Dobře, 93. Zábava v kabině. Tak ty jsi, tak, no zábava, ty jako by jsi spíš terčem té zábavy. No to ne. Než jsi dělal tu zábavu, tak tam bych dal tež přes 80 možná. Určitě. Jo, 83. A pět. Pět. Je náš. No tam tak činkuje, tam dej. Díky. Baví mi to s famoskou. A tanec? Pozor, zpěv a tanec, takže... Jako kdyby tam byl jenom tanec, tak je to 99. Ale ten zpěv tam... Tak zkus zaspívat, jako uvidíme. Třeba něco vytalším, pojď zaspívat něco. Uvidíme. Ne, italsky ne. Tak český, ty se přichází, ty přicházíš o svojí hodnocení, ale... Tak dobře, tak call him on his cell phone. You used to call me myself. 98, kámo. 99. Tou cestou. Dobré, už nemusíš. Už dobré, nebudem to snižovat. Tak to bylo hodnocení, no. Souhlasíš s tím? Můžeš se na to podívat asi? Můžeš si sundat. Tak to vidím naopak ty čísla. To máme no, to 18, 5, 7. Škoda, že tady není ještě chytrost, to by tady bylo minus 10 třeba. Jak chceš. Jo, já myslím, že souhlasím. Jsem spokojen s klukama, no. Jak mě zhodnotili. To bylo hodnocení teda Patricia z Zio Konga. Jo. Díky. Díky. Nemoj zač. Děkuju.
chtěl bych vás všechny vyzvat, abyste mi taky ohodnotili, jaké mám své atributy. Doufám, že mi nesklamete.